My jsme tam přijeli z města Karlovy Vary a budeme si s vámi dnes povídat o hudbě, a to o moderní populární hudbě, a to o její části, která se nazývá rock. Většina písniček v roku bývá o lásce. Na 16. ledna připravili karlovarští hudebníci magistr Milan Parnahaj a Josef Šlik pořad o rockové hudbě pro žáky 3. až 5. tříd chodovských základních škol. V tomto vzdělávacím pořadu se děti jednoduchou a hlavně srozumitelnou formou seznamují s jednou z odnoží moderní populární hudby, která tak výrazně ovlivnila současnou pop music, a to rock. Diváci se z živých hudebních produkcí a poutavé projekce dovědí, co je pro rock typické, seznámí se s nejslavnějšími interprety tohoto žánru v průběhu jeho vývoje a na závěr pořadu se společně podílí na tvorbě a interpretaci nové originální písně. Máme kino, máme hospodu, v obci všeobecnou pohodu, máme hujer, žito v lépisů. Ruce nahoru a tleskáme, a když se u nás chlapy poperou, tak jenom nože, a nebo se kterou, si mě takový noci jsou, a tu je náš, tam byla to má brát, jak jsou pěši přes izolátý, tak vezme bydle, a nebo lopaty, když něco nejde, co na to se jde, máme čas. Dobrý, a to zase já. Chlapy někdy trochu pluký jsou, holky s botykama tancujou, zraní rosou, táhnou do polí. Nikdo se tam nikam nežene, máme traktory na nežene, až to spatříš, bledy povolí. A jdeme na to, ruce nahoru zpívat! Když se u nás chlapy poperou, tak jenom nožem, a nebo se krou. Zimě tam dlouhý noci jsou, a půlej nás, tam já to mám rád. Jak jsou naše cesty zlátý, tak vezme brle, a nebo lopaty. Když něco nejde, co na to sejde, my máme čas. No se mi leví ráce, to panu jasnou mám. Let's get to the show, yeah, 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 že se to zvládli, že to není nic lehkého sem přijít za svýho do mikrofonu. Otočte se ještě divákům. Ještě jednou potlesk od 34. Děkujeme.